Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 13. května, od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Rostislav Brichta. Mám za sebou týden, který byl hodně zajímavý, hlavně kvůli politickému napětí mezi Spojenými státy a Čínou, které se zatím nijak výrazně nesnižuje, protože ve čtvrtek a v pátek proběhla vyjednávání mezi americkými a čínskými vyjednavači ve Washingtonu a ta víceméně žádný nový výsledek nepřinesla. V podstatě platí nadále to, že Amerika zavedla cla a Čína momentálně vyhrožuje tím, že na tato cla vlastně bude reagovat svými odvetnými opatřeními, které ještě nevíme, jaké budou. Takže to napětí mezi oběma zeměmi i nadále přetrvává. Každopádně stále je tam taková drobná naděje nebo nějaké časové okno, kterého bychom se mohli vejít, a pokud by tam se podařilo najít nějakou dohodu, tak by v podstatě ten celkový dopad cel nemusel být až tak velký, protože, jak už jsem říkal několikrát v minulém týdnu, Amerika to udělala zajímavě v tom smyslu, že v podstatě clo uvalila až na zboží, které vlastně od minulého pátku vyrazilo z Číny, ale ne na zboží, které je na cestě z Číny, někde v lodích na moři. Díky tomu získávají obě země nějaké 4 týdny na to, než ta cla plně dolehnou na americké spotřebitele a na Čínu a na čínské výrobce. Takže nějaké 4 týdny ještě možná ta vyjednávání pokračovat budou, ale těžko říct, protože zatím není znám nějaký termín další schůzky. V podstatě teď jsme ve fázi, kdy ta jednání skončila v pátek krachem, víceméně obě strany se začaly obviňovat, že se házejí klacky pod nohy a že ustupují ze svých pozic a tak dále a tak dále. Takže bude to ještě docela zajímavé a ten faktor Trump samozřejmě stále je ve hře. A určitě to bude jedna z věcí, která to ocenění na finančních trzích bude dost zásadním způsobem ovlivňovat. Když se podíváme na tu situaci na akciových trzích aktuální, tak vidíme, že v pátek obchodování proběhlo relativně v pohodě. Ta pětidenní změna vypadá trochu hůře. Vidíme v Americe nějaké 2 až 3%, v případě Nasdaqu 3 až 4% a ztráty za ten poslední týden v případě těch evropských akciových indexů, takže ta nervozita je rozhodně vidět. Když se podíváme na bondy, tak tady docela paradoxně dobrá zpráva, protože díky tomu růstu a verze k riziku investory začali se uchylovat k těm bezpečným přístavům a výnosy z amerických dluhopisů nám klesly už dokonce na 2,4%, takže tohle je pro akcie relativně dobré, ale samozřejmě tady mnohem větší roli momentálně hraje to, že je tam obrovská nejistota hodně té dohody mezi Amerikou a Čínou a ty akcie se samozřejmě propadají. Když se vrteme na S&P 500, tak jsme v podstatě díky tomu krachu jednání se vrátili z těch historických maxim o něco níže. V podstatě se dá říci, že i když ta rezistence byla překonána, tak stále do jisté míry platí, vzhledem tomu, jak významná byla. Uvidíme, jak ta korekce bude dlouho pokračovat. Samozřejmě všechno mají v rukou Trump a Čína. Každopádně zatím to tedy, řekl bych, jsou v takovém stabilním, neúplně nervózním režimu. Víceméně korigujeme ty vysoké zisky, které jsme nabrali od začátku roku, ale pořád se jedná o relativně malou korekci. V podstatě jsme z těch maxim klesli nějaké 4% po tom obrovském růstu, který jsme si během letošního roku prošli. Takže docela zatím zdravá korekce. Když se podíváme na ty poslední dvě, nějaké zajímavější 2,5%, tady jsme šli dolů nějaké 3,3, takže zatím největší korekce vlastně od toho růstu, ale stále tak nějak v normě s tím, že první nějaký support já osobně vidím na tomto minimu z března. Jinak, co se fundamentu týká, tak ten minulý týden přinesl řadu PMI výsledků, byly tam CPI, byly tam maloobchodní tržby, byly tam výsledky z kanadského trhu práce. Ta data byla, řekněme, smíšená, někde lepší, někde horší. Není zatím úplně velké téma to případné zpomalování americké a evropské ekonomiky. Stále jsme tak někde na hraně mezi tím, jestli už ta Evropa a Amerika budou dál zpomalovat, nebo už jsme za tím zpomalováním a začínají znovu zrychlovat. To se asi dozvíme ještě v nadcházejících týdnech podle těch čerstvých fundamentů, ale řekněme, že ekonomická situace zatím není úplně největším strašákem, už jenom díky tomu, jak dobře vypadla výsledková sezóna, takže všechno to mají v rukou, hlavně ta jednání mezi Amerikou a Čínou podle všeho. Když se podíváme na situaci na devizovém trhu, tak vlastně během toho minulého týdne zase až tak úplně zásadní změny nenastaly. Vidíme, že zůstáváme na eurodolaru stále v tom range, a když se blížíme k té horní hraně vlastně toho konsolidačního pásma, minulý týden dolar lehce oslabil na páru s evropskou měnou. Na těch ostatních měnách, když se podíváme, tak libra ztrácela díky tomu vlastně
výraznému růstu, který jsme si prošli před minulý pátek. V podstatě kompletně jsme zlikvidovali ty zisky díky tomu, jak se postupně ukazovala, že ta dohoda mezi Mayovou a Corbynem, respektive konzervativci a Labour Party ohledně Brexitu, není úplně jednoznačná. Takže zpátky návrat na 1,30 na libra dolaru. Japonec ten těžil z toho růstu a verzi k riziku, zpevňoval v podstatě na všech těch hlavních měnových párech. Vidíme, že jsme se dostali zpět pod 110 jenů za dolar. No a další měny. Tohle je Kanaďan, který dokázal zpevňovat, hlavně v pátek se dočkal poměrně zajímavého růstu, i když velkou část těch zisků odevzdal. V pátek mu pomohly velmi dobré výsledky z pracovního trhu, kde ten konsenzus ohledně tvorby pracovních míst byl výrazným způsobem překonán. Australan relativně stabilní během toho minulého týdne, Novozelanďan víceméně také navzdory tomu, že obě ty země se dočkali zasedání centrálních bank, poměrně zajímavého zasedání centrálních bank. Australská centrální banka ponechala sazby, novozelandská je snížila, přesto ty změny byly nakonec poměrně malé. Zlato 12,80 dolarů, stříbro 14 dolarů 68 centů, lehká korekce, ale ani tady se zatím nic úplně zásadního neděje. A ještě pohled na ropu, která se drží kolem 70 dolarů v případě severomorského Brentu. Takže tolik k tomu vývoji. Říkám, ta situace je zajímavá hlavně na těch akciových trzích a uvidíme, co s tím dalším vývojem udělají ty nadcházející týdny a ten další vývoj vyjednávání mezi Amerikou a Čínou. Na to, že jsme momentálně ve fázi, kdy se ta jednání totálně rozpadla, tak 5% korekce na S&P za mě osobně je docela úspěch. takže stále ještě můžeme hovořit o tom, že jsou relativně v pohodě. I když nervózní samozřejmě. Co se dneška týká, tak dnes tam těch fundamentů moc nemáme. V podstatě žádné důležité makro ani z Evropy, ani ze Spojených států. No a v těch dalších dnech potom zítra statistiky z britského trhu práce. Ve středu tam budou například výsledky kanadského CPI a americké maloobchodní prodeje. Ve čtvrtek se dočkáme výsledků z australského trhu práce. Máme tam nějaké komentáře centrálních bankéřů. No a v pátek potom už snad jenom spotřebitelská důvěra, která bude zveřejněna ve Spojených státech. Takže data zajímavá, není to úplně top týden, co se toho makra týká, ale je to něco, co může finanční tedy případně rozhojovat, ale samozřejmě to těžiště zájmu bude někde úplně jinde než v tom makrokalendáři. Takže tolik pro dnešek ode mě, dámy a pánové, já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích Twitter, Facebook, Instagram a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.